Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry God of War 2018. My jsme na konci minulé epizody sestřelili zázračného kance, který je poslední svýho druhu a teďka se ho společně tady s čarodějkou, která je pravděpodobně jeho asi nejlepší kamarádka, snažíme zachránit a my se ho budeme snažit zachránit tak, že jí seženeme bylinky, který ona potřebuje. Takže se na to pojďme rovnou vrhnout a zjistit, jakou bylinku teda potřebuje. To už my vlastně víme, ale nevíme, kde přesně tu bylinku má, takže já bych prohlídl tady tu její zahrádku. Atreus tady taky něco hledá. Správně. Zatím se nás nepokusila zabít, ano. Ale tady tato čarodějka vypadá zatím v klidu, to je pravda. Na to, že jsme jí postřelili nejlepšího kamaráda, tak je na tom celkem v pohodě. Každopádně, my teda potřebujeme najít tu bylinku. Ty vole, Borina tady celkem ryby má. Hustě. Celkem nalovila. Tak, co pak? Tohle by, že by to bylo ono. Yes, vrať se k Atreovi, okej. Tak, synku, chlapče, kde jsi? Kam šel? On se vrátil zpátky za ní, dovnitř? Asi jo. Hej, mám to kvítko. Lambscrest, good. Have you the red root as well? The boy is searching. Ježíš, ještě jakýsi latanec, pane bože. Dobře. Já jsem právě čekal, že stačí, když donesu toto kvítko, ale ona chce prostě aj to kvítko od toho Atreuse, no. Ten klučina prostě nemůže se sám zvednout a sám jí to doníst, ne. Musím to udělat já, tak jo. Would this help? I dropped it. When you were chasing the animal. What's wrong with me? If I lost it then. You did lose it. I'll take better care of it from now on. Ježíš, ty vole krate, aby ses taky neposral kvůli nožíku. Jako jo, sice je to nožík tvojí mrtvé manželky, ale stejně, ty vole, je to jenom nůž. Ale tak jo, tvrdej spartianský trénink pro Atrea samozřejmě znamená, že z něho vyroste mladý, velmi schopný muž. Takže to chápu. So he's gonna live? Yes. Then we are leaving. Wait. Not without thanks. You want solitude? This mark will hide you from those who might make your journey difficult. There's a shortcut below the house that leads safely out of these woods. Follow this path down, then head towards daylight. Will we see you again? As much or as little as you like. Now get out of here. Come boy. This underground passage
Zkrátka jo, ok, to se nám velmi hodí, každopádně. Milá čarodějka, bude nám prostě ještě poděkovala za to, že jsme jí pomohli zachránit Kansa, kterýho my jsme málem zabili. A teďka jsem to nestihl přečíst, protože samozřejmě ano, mi to zmizelo z nějakého důvodu, ale tak to je jedno, já si myslím, že vy jste měli šanci si to přečíst, takže v pohodě, já si to přečtu potom z záznamu. Každopádně, Borinka nám namalovala nějaký znamení, díky kterým nás nebudou moc najít ti, nějací ti bohové. Každopádně, zpátky za něj jde, můžeme asi, můžeme. Ahoj. Ok. Ale Kratos byl celkem ten. Celkem opatrný, když mu chtěla namalovat to znamení, no, ale pak jak když mu řekla, na co to je, tak velice rychle obrátil. Ale tak to je teďka už jedno. Znamení máme a... Nightmare? Počkat, měli jsme už tyhle ty zmrdy, nebo ne? Tohle to jsou dobrý svině, dámy a pánové, no. Tohle to jsou velmi dobrý svině. Protože jdou těžko zasáhnout. Ale jdou velice dobře zlikvidovat. Aha, takže nightmares dávají lidem nightmares, nepochybně. Tak. Zabijeme kokůtky. Dobrý. A samozřejmě my to tady všechno prozkoumáme. Tlačíš nebo táhneš? OK. Tady to vypadá na truhlu. Máme truhličandu. A teďka to předpokládám budu muset protáhnout zase zpátky, že? Nebo nevylezeš na to? Ne. Ale počká, tady já možná budu moc tlačit, že? Yes. Já tady můžu tlačit, takže my to natlačíme někde tady a udělá se nám most. Co? Yes, udělal se nám most. Sice trochu jiný, než jsem předpokládal, ale udělal. Udělal, výborně. Tak, co máme tady? Jo, tohle to my ještě nemůžeme, to bude moc až za nějakou dobu, takže tady na to teďka můžeme mrcat. Ale tady máme truhlu, ale my se k ní ještě nedostaneme. My se k ní dostaneme, až budeme moc dělat tady tuhletu věcičku, kterou vám nebudu spoilerovat. Aha, tady taky ještě nemůžeme. Tady ono, tahle ta lokace nejde projít celá hnedka z začátku. Pak si musíte počkat. Bohužel počkat, no. Tohle taky ještě nemůžem. Tady dolů to nic. Ale tady tuhle tu truhlu můžeme. Super. Co tam je? Talisman koncentrované vitality, běžný předmět. Získáváš čas zdraví, ok. Máme nějaký talisman. Se hodí. No já ještě zkusím i tadyhle, ale ono stejně nás to asi nepustí. Jest, tady jdeme zpátky za tou čarodějkou, aha. A tady jsme nemohli, ale ještě možná tady to půjde prolíst nějak. Co? Tady byla ta truhla. A tak ne, nejde to prolíst. No, my prostě to tady budeme moct dál pokračovat, až získáme tu věcičku, kterou budeme potřebovat na tuhle tu věcičku. Dobře. Tak jo, tak jdem dál. Vylez to. A teďka momentálně je na čase vyrazit dál. Fajn. Tady máme lodičku a plujem. Plav se za denním světlem. Alright.
Myslel jsem, že nikdy neopustím naše lesy. Tak to se spletl. Čeká nás ještě jako dost velký dobrodružství, kamaráde. Čeká nás ještě dost velký dobrodružství. Ty vole, dámy a pánové, jako čtvrtá epizoda. A až teďka se dostáváme do otevřeného světa, ty vole. Tak, tady zatočíme. Jo, tady voní moře. OK. Takže jsme někde u břehu. Dobrý vědět. Look at that. It's Thor. Thor. God of thunder. That's right. Bůh hromu. I never thought you listened when mother spoke to the gods. I seldom did. Wow. Just speak of one who could feel no pain. Oh. That sounds like Balder. Balder. Tak. A teďka. And Odin is king. That's right. Why do you teďka ask? Poplujeme tady k téhleté soše. A Atreus nám tady vysvětluje tady ty bohy, co se tady nachází, což samozřejmě většina lidí už zná. It reads, sacrifice your arms to the center of the water. Awaken again the cradle of the world. What? Throw our weapons into the water? Guess that won't be a problem for you. Are you gonna do it? The axe did not return. There's a shipwreck way over there. See that? And there's a statue of Thor. Except I can see a lot more of him now. The water dropped, and the serpent rose. Oh, that must be why the beach wasn't there before, see? And there's the mountain. Look it, that building leads from the foot of the mountain to that golden temple. It was all just under the surface. Except for the statue. Good thing, huh? There's even a dock. There, next to the flag. Tak jo, tohle byla, dámy a pánové, tohle bylo odhalení hada světa, ty vole. Týpečka, kterýho jméno samozřejmě znám, ale říkat to nebudu, protože se to pravděpodobně dozvíme, buď to už tuhle tu epizodu, nebo až ty následující. Každopádně, já bych teda vám tady chtěl odhalit teďka asi mapu světa, i když ona samozřejmě nám by to ta hra ukázala v budoucnu, tak ale to je jedno. Já vám to už ukážu. Tady teda máme možnosti, kdy si my můžeme vlastně prozkoumat tady tyhle ty zamlžené oblasti, což je super. Potom můžeme tady navštívit i nový mola pro loďku.
kde se pravděpodobně nachází i nějaký vedlejšáky. Vidíte oblast pobřeží 9, neobjeveno, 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 bla bla bla. Každopádně, jak jsem říkal v úvodní epizodě, tak nebudeme plnit všechny vedlejšáky. Každopádně, myslím si, že by možná i bylo vhodné tady tyhle ty mola navštívit, ale ono zase na druhou stranu, tady tyhle ty mola budeme mít šanci navštívit i v budoucnu, takže já si myslím, že teďka momentálně pojedeme tady k tomuhle tomu chrámu, Týrův chrám, ok, a potom v budoucnu bychom se vrhli třeba tady na nějaký ty ostatní mola, protože ano, mini spoileříček, tady do téhleté oblasti se vrátíme ještě tak 100krát, takže si myslím, že teďka není vůbec žádný problém v tom se vydat tady na Týrův chrám, ok? Takže tak. Ono já si dokonce i myslím, že tady na ty ostatní mola se vyplatí vydat, až když máte trochu lepší vybavení. I když si myslím, že tady na tuhle tu jednoduchou obtížnost by to pro mě asi nebyl problém, ale tak co? Is this the way to the mountain? It would seem. If it isn't the bearded beaver, it is Sackseed. If I got something for you too. Brock? But how did you? None of your fucking business. Now get in here. I got something for you. And don't go making pig eyes at my spot. I saw it first. Okay. What do you think he wants? To test our patience. When word gets out about my new shop, folks will finally come out of hiding. Broku, co tady kurva děláš? Já vím, že mi do toho nic není, ale jak ses tady do prdele dostal. Když tohle to bylo ještě tak před 2 minutama. Celý pod vodou, ty vole. Celý pod vodou. Ach jo. Dobrý no, tady má týpeček nějaký poličky, ale já bych se spíš chtěl mrknout do toho jeho obchůdku. Co to je? The pile of rocks there? With that key of Yggdrasil? You can open a magic door to the branches of the world tree, a shortcut between the realms. If you ever see a mountain in the world, use it to get back to me quick. But it's only one way, straight back here and nowhere else. And whatever you do, never throw yourself over the edge of the path. Aha, takže takhle ses tu dostal, ty parchante. Ty máš teleport, no jistě, týpeček má teleport. Skrz tady tuhletu bránu my budeme moct potom cestovat mezi světama, což je v podstatě rychlý cestování. My teďka nikam moc cestovat nemůžeme, protože ty dveře jinde otevřený nemáme, ale jakmile nějaký najdeme, tak se můžeme portnout tady za Brokem a být v chillu. Každopádně vy teda můžete cestovat tady tímhletím rychlým cestováním v rámci jenom vlastně jednoho světa, ono potom uvidíte dál, ale zatím vám jenom řeknu to, že můžete cestovat jenom v rámci vlastně jenom jednoho světa. Každopádně, já bych teďka momentálně si chtěl podívat, co ten kokotko pro mě má. Talismany, jasný. A výstroje, výborně. A vylepšit zbroj, blablabla, jo, jasný, chápu. Každopádně, buď to můžeme teda vylepšovat, nebo si koupit novou výstroj. Takže já mrknu na novou výstroj a ta přidává obranu, ale ubírá sílu, tak na to bych se pěkně vymrdal. Výstroj na zápěstí. Obrana plus 5, anebo síla plus 9. No, tak tu si určitě tady dám sílu. Já hodně překvapivě tady v tom God of War jedu na tu sílu. Já vím, že v ostatních hrách vedu většinou na životy, ale v God of War mám radši tu sílu z nějakého důvodu, nevím. Každopádně my si tady pokoupíme teda naši novou výstroj. Nasadíme samozřejmě. Ať si tu sílu trochu upgradeneme. Atreova zbroj. Ok, a na to nemáme dostatek stříbra. Jo, hlavice sekery, tady už můžeme i vylepšovat sekeru.
plus 1, plus 3, plus 1, plus 3, plus 1, plus 3. Jo, to už jdu od začátku. Runy. Já ty runy zas tak moc nevyužívám. Jestli vůbec, ty vole. Já si možná si nechám... Síla plus štěstí. Asi síla plus štěstí, anebo... Obnovení. Počkej, ukaž mi popis. No, to jsem zrovna nechtěl. No, tak to je jedno. Tak si dáme to štěstí, proč ne? Vyrob to. Tak, a máme novou rukojeť. Kterou si nasadíme. A talisman. Talismany mají unikátní účinky, které ti mohou pomoci v boji. V dílně je můžeš vylepšovat, jasný. Chápem. A tady máme teda talisman pevné ochrany. A talisman pevné moci, tak si dáme té moci. Ať máme pořádně tu sílu nazbrojenou, ale runy máme celkem v prdeli, no. Runy máme celkem v prdeli. Každopádně, teďka bychom mohli prodat nějaký artefakty, prodat vše. Za 6000 stříbra. Yes. Očarování, symbol hrozby. Jo, aha, vitalita, runová síla, štěstí, tak to na to já seru. Toulet z luku dráb. Jo, vylepšení, jasný, výstroj na zápěstí. Plus, já bych možná zbroj vylepšil. Výstroj na hruď, ukáž. Yes, plus 2. Beru. Je to potřeba pořádně vylepšit. Výstroj na pás. Taky vylepšíme. Ty vole, ale příště, jak se stavíme tady za Brokem, tak už bychom měli koupit aj Atreovi nějakou novou zbroj, ty vole. Nemůže chodit tady jenom v tomhletom. Musím mu koupit něco lepšího, klučinovi, 100%. 100% musím koupit něco lepšího. OK, a tak to by asi bylo všechno, tohle by asi všechno bylo všechno. A my můžeme vyrazit. Můžu se na něco zeptat? Brock. How come your brother's got half your brand? Cuz I ain't in a working relationship with that footlicker no more. I wasn't about to let him use it without me and he likewise. OK. Dobrý, dost keců, prostě se hádáte s bratrem, OK. Dobrý vědět. Každopádně ještě taky jste si mohli všimnout, že teda tady náš milovaný Brok nám říkal, že nemáme skákat mimo ten strom světa, když vlezeme do toho rychlého cestování. Takže to dělat nebudeme. Atreův pokročilý boj. Atreův získal v boji sebe, se to a může nyní Kratovi pomáhat tím, že fyzicky napadne nepřítel. Naskytne-li se příležitost, vzal se dovednosti, lze tyto schopnosti vylepšit. OK. Jo, počkat, oni už tady jsou nějací píčusci. Střílej. Tak pojďte, idiotci. Jo, tyhle ti vybuchujou, OK. Na to si musím dát pozor. Sejmi ho. Bouchni. Je, zaodebě to i toho Landstone. Fajn. Doby ho. A pohodička. Jo, ale tady šlo ještě něco zatočit. Já bych to chtěl zatočit, kamaráde. Víš? Tady šlo toto zatočit a já bych to chtěl zatočit. A, velký hovno. Dobře. Jo, jde to. Jo, a nás to vynese tady takhle nahoru, aha. Dobře. A tak to mi je teďka pěkně k hovnu, bych tak řekl. Dobrý, tak jdeme zase k hoře. Už bylo dost vedlejších kokotin. Jdeme tady k hoře. Našemu hlavnímu questu. Ty vole, na to, že tohle je úplně jako základní zbroj, tak to vypadá celkem dost dobře. Musím říct.
Tady nás to hodí důle, tady loďka, aha. Není tady přístav náhodou? Jest, tady je přístav rovnou. Fajn. Ukáž? Jo, tady rovnou hnedka ten druhej. A tady... Ukáž? Já si to můžu s tadyma odjebat. Do budoucna. Proč ne, že? Proč ne? Až tam někdy půjdem, tak si myslím, že se to vyplatilo, že se teďka odjebal. A tady jsou pičusci. Ty zmrde. A tady ještě jeden. Bye bye. A tréčti. Jo, s jakousi šifrou bys chtěl. Ale to jsi mi teda jako rozhodně neřekl, že bych měl pokračovat s šifrou. Tady když si to zamrazíme, tady tenhle ten smrad, jak řekl tady Atreus, tak potom jim tady můžeme projít, ale já tam ještě asi nejdu, já ještě si zajdu semhle. Semrknout, a tady je to zavalený. Aha, takže to bude muset nějak obejít. Tady máme svatyni. Look here, another. Look, it's the world serpent. Okay. It's so much bigger than I imagined. Oh look, he bit Thor. Kousl Thora. Looks like. Aha, takže ho kousne v budoucnosti. Dobrý vědět, že pokouše Thora. Tak, smrad máme zamražený. Nevím, co to je za látku. Přivolej si sekeru. Nevím, co to je za látku, nějaké jedno. Tak, tady to taky zamrazíme. Upsni dolů, kraté. A co to je za pičuska tohleto? To je nějakej ty vole vlkoještěr. A kluči nám tady rozjebal. Kus muselhojmské šifry. Aha. Zajímavý. A co tady? Tohle to teďka, jo, tohle to taky ještě nemůžeme teďka, dámy a pánové. Tady je strašně moc věcí, které ještě prostě teďka neuděláme, no. Ale nemusíte se bát, to všechno ten. Ke všemu se půjde vrátit. Jo, hopsni sem. Teďka semhle. Počkej, ale tady se vracím. Já se nechci vrátit, já chci tady nahoru. Jo. Jsem debil. Si říkám, co dělám. Prokleté kůly, aha. Dobrý, tak už víme, že tady ti vlkoještěři se jmenují prokleté kůly. A nebo ne, nebo to je ten, nebo to je právě tady ten smrad, jak tomu říká Atreus. Tak jo, tak prokleté kůly, budeme tomu říkat prokleté kůly. Fajn. Předhůří. Another dwarf. Should we? No. He is of no consequence. Excuse me, but how did you come by that axe? That is my concern alone. And while I won't dispute that, I know that blade. It was one of ours, but we didn't make it for you. Step aside. I can't.
see the woman we made it for. I was, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out that you did something to her. It was my mother's. She left its father before she died. Face dead? I'm very, very sorry to hear that. She was a fierce warrior. And a good woman. Okay. I will make improvements to the axe. But nobody asked you to. Well, it's true, but knowing your mother, she would have insisted I repair that act of vandalism perpetrated against her axe by my brother. I knew it. You are Brock's brother. The other half of the brand's here. The blue one is your brother. Yes. Though my talents are vastly superior. No boast. I swear to Freya. Do not undo his work. Improve upon it only. Yeah, but can you put it down over there? That handle is... No. Filthy. Okay, then. I will just... Oh. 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 Oh, is that dried blood? Oh. So, what were you working on? Oh, that. I call it the Sky Mover. Just up that mountain waits a treasure trove of rare resources. Once I mine it, I'll need a way to bring it all down. And you know how to fix it? Not even a little. OK, Brockův bratr, dámy a pánové, Brockův brácha, který se tak trošku bojí špiny a nečistot. Ale každopádně znal Fej, naši manželku, lomenu mámu a byl jsi dobrý kámoš. Jak se tam postavil, to bylo extrémně boží. Jak vytáhl prostě ty svoje pěsti a řekl si, já prostě jí pomstím, nebo ne pomstím, protože on nevěděl v té době, že je mrtvá, ale já prostě si vezmu tu sekru zpátky a vrátí mi svoji kámošce. To bylo boží. Každopádně nabízíš něco? Kameny skříšení, jo. Tak tohle je jedna věcička, kterou my potřebovat nebudeme. Každopádně kameny skříšení jsou od toho, že logicky, když umřete v boji, tak prostě vás skřísí. Funguje to tak, že prostě si koupíte kámen skříšení, Atreus doběhne, vpálí do vás ten kámen a vy se oživíte. Každopádně my tohle to dělat nebudeme, páč. Za prvé to stojí prachy a za druhé máme jednoduchou obtížnost, takže si myslím, že chcípat nebudeme a nebude to potřeba. Každopádně máme teda tady od něho nové věci. Od Sindriho. Takže stiskem zobrazíš dostupné kameny skříšení. Jo. Obyčejný kámen skříšení. A ono mi to dá jeden zadarmo, nebo ne? Ne, nedá. Chce to pro mě prachy. Tak na to vám mrcám, dámy a pánové. Já jsem teďka prozradil jméno toho trpaslíka, že? Sakra. Já nevím, jestli ten... Ne, dobrý, je to tam napsaný, dobrý. Já jsem právě nevěděl, jestli už to bylo řečený nebo ne, to jeho jméno, ale jmenuje se Sindri a je to tady naštěstí napsaný, takže v klidu. Nic jsem nespoilnul. Očarování, blablabla, ale kromě toho tady jako nic novýho nemá, že jo? Lavice sekery, talisman pevné moci, můžeme vylepšit, proč sakra ne. Děkuji. Sněde 10 litrů nemáme na tu Atreovu zbroj, hlavice sekery, to nic. Fajn. Tak jo, dámy a pánové, já si myslím, že tady tohle by stačilo pro dnešní epizodu. Já budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se máte na moje ostatní videjka, když ho komentujete tady tohle videjko.
A já jsem samozřejmě strašně moc rád, že sledujete a děkuju vám za to, že sledujete. Příště se už teda vydáme, teda konečně, tady na vrcholek téhleté hory, protože už stojíme přímo pod ní, takže bychom měli už aspoň do půlky té hory v příští epizodě vylíst. Každopádně nebudeme předbíhat, já se prozatím s váma loučím a uvidíme, co na nás příští epizoda přichystá. Takže tak, já vám děkuju a zatím zdarec.